Teda my hodíme plátno na to, jo? Tak radíme, byste plátno vysunout a tohle vytreme švilkou a to vytreme, myslím to. No vytreme. Takže já bych na úvod zdůraznila, aby to nebylo genderově chápáno, onboarding nejsem já, ale onboarding je kolega Mirek Palíček, který je na závěr. Možná počkám ještě do jednou. Já bych si ráda věnovala tématu důvěry a konkrétně měření důvěry v mezinárodním výzkumu. O tématu důvěry jsem na této konferenci hovořila už minulý rok a minulý rok jsem se věnovala takovým velkým vznešeným konceptům důvěry. Abych připomněla například od Niklase Luhmanna jeho pohled na důvěru z pohledu teorie systémů, nebo například Adama Seligmana, který vlastně z historického pohledu se dívá na to, jak se vyvíjela důvěra od nějakého osvícenství až do dnešní společnosti, nebo další třeba slavné jméno je jméno Antony Giddence, který pojednává zejména o důvěře v abstraktní systémy, nebo třeba jméno Piotra Štomky, polského sociologa, který se vlastně snaží vytvořit dokonce celý nějaký model fungování důvěry ve společnosti. Takže minulý rok to byly takové krásné a poznášející teorie a tento rok vzhledem tedy i k tématu konference bych se pokusila tyto teorie snést dolů na zem a vlastně ukázat, jak to vypadá, když se ta důvěra dostane, dalo by se říci, na nějakou tu holou zem a stojí rovnýma nohama na zemi empirického výzkumu. Takže první bych asi řekla, že ta důvěra dnes představuje velmi populární koncept. Existuje taková, dalo by se říct, až fantazie, že míra důvěry v cokoliv a kdekoliv je velmi důležitá veličina. Zde bych možná vlastně využila toho, co tady řekl profesor Havelka, že vlastně tady bylo dobré se zamyslet nad tím, které je to pole, odkud tento koncept vychází a vlastně jaké jsou argumenty tohoto pole a co se snaží v té realitě změnit nebo dokázat. Jaké jsou i ambice, by se dalo říct. Případně můžeme říct možná i mocenské ambice konceptu důvěry. Zároveň, co se ještě spojuje s tímto populárním konceptem, je výrazná stereotypizace, že vlastně i sami, když si asi řeknete důvěra, tak máte takový pocit, že čím víc důvěry, tím lépe, čím méně důvěry, tím hůře. Takže i tento stereotyp můžeme vidět i právě přes ty výzkumy veřejného mínění a i vlastně přes jiné sociologické výzkumy mezinárodní, kdy vysoká důvěra v instituce je třeba spojována s tím, že instituce dobře fungují, že jsou demokratické, což třeba může být zpochybněno tím, když v Rusku existuje vlastně velmi vysoká důvěra v instituci prezidenta, tak je to dobře, velmi vysoká důvěra v armádu, je to dobře. Nebo vlastně na základě vysoké takzvané obecné důvěry v druhé lidi, které se budu věnovat nejvíce, se poukazuje na to, že tam, kde je vysoká důvěra v druhé lidi, je vysoká míra rozvinutosti občanské společnosti, země je více demokratická. Dokonce v poslední době je důvěra často spojována s ekonomikou, že vlastně asi jste slyšeli v průběhu posledních let, že vlastně ekonomická krize byla zapříčiněna vlastně s nedůvěryhodněním těch finančních trhů a vlastně, že kdyby tady byla důvěra, tak by tady byla prosperita. To je zase velmi jednoduchá rovnice mezi
důvěrou a prosperitou. Zase z toho ekonomického hlediska třeba tam, kde se důvěřuje, snižují se transakční náklady, protože není potřeba tolik využívat soudy a kontrolní mechanismy, takže zase důvěra je viděna jako něco, co snižuje transakční náklady. A společně třeba, když tady docent Buriánek zmiňoval tu kriminalitu, tak i tady jsou vlastně dělány rovnice vlastně ve společnosti, kde je nízká důvěra, je vyšší kriminalita, tak kde je vyšší důvěra, je nižší kriminalita. A vlastně na základě těchto někdy kauzálních nebo prostě různých vztahů se dělá i takzvané různé pořadí zemí, takže některé země jsou nejvíc demokratické, některé jsou méně demokratické, jsou země s vysokou mírou důvěry a země s nízkou mírou důvěry. Když se na to takhle nekriticky podíváme, tak nám ta důvěra vlastně může připadat jako jakýsi kouzelný proutek, že kdybychom mávli tímto kouzelným proutkem a byla tady důvěra, tak by bylo všechno skvělé. Jedna otázka je tady, tedy jestli by to opravdu tak bylo, ale to si myslím, že je spíš filozofická otázka. Já bych se spíše vlastně zabývala mnohem přízemnější otázkou, a to je to, co jsem již předeslala. Co to vůbec je ta důvěra, kterou měříme v empirických výzkumech? Ještě bych to vyvezela užeji, protože vlastně v normálních národních výzkumech, v výzkumech veřejného mínění, tak v mezinárodních srovnávacích výzkumech se často setkáváme zejména s měřením dvou typů důvěry, a to je důvěra v instituce a potom je to právě důvěra obecná, důvěra v druhé lidi. Ta důvěra v instituce tam má svoje problémy, tam třeba často vidíte, že přestože nám přijde logické, že existuje rozdíl mezi tím důvěřovat nějakou instituci a důvěřovat nějakým lidem, tak třeba v baterii institucí máte vedle OSN politiky. Jo, jako vlastně najednou se tam vyskytuje pro běžné přemýšlení docela jiný typ důvěry. Nebo například tam vzniká právě problém, když se třeba kritizují postkomunistické země, že je tam velmi nízká důvěra. Soudy, když ta teda u nás teď nastoupila, myslím, že je pozitivní, tak vlastně vzniká tady otázka, jestli je ale dobře důvěřovat nedůvěryhodným institucím. No, jestli požadovat důvěru v prostředí, kde ty instituce si tu důvěru nezaslouží. Tady je třeba hezky vidět mezi tím výzkumem a realitou, že u nás docela za poslední roky, vlastně co teď jsme dělali třeba nějaký výzkumy mezi rokem 2000 a 2010, tak vlastně v tomhle období, zejména za ty poslední 4 roky, většina těch typů důvěry v instituce padá, vzhledem právě k té negativní ekonomické situaci a třeba u nás jako politické situaci nejisté, ale právě ta důvěra v právní systém a soudy docela stoupá a zároveň třeba asi před 14 dny vyšel nějaký report o tom, jak fungují české soudy, který byl vlastně ve srovnání ostatních zemí docela pozitivní. Jo, takže tady třeba byl takový hezký obraz, že to veřejné mínění vlastně je nějakým způsobem schopno, aspoň ta důvěra má nějaký odraz v té realitě. Tak, ale teď už tedy té obecné důvěře. Takže základní otázka, která se pokládá, to možná napíšu anglicky, protože to takový, je generally speaking, co tam bylo? Co ne? Would you say that most people can be trusted? Or that you should be rather careful in dealing with them?
řekl byste, že většině lidí se dá důvěřovat, nebo že člověk měl být raději opatrný při jednání s lidmi? Jaký je problém s touto otázkou? Když se na to podíváme vlastně z té problematiky, obecné problematiky těch srovnávacích mezinárodních výzkumů, tak asi první, co nás napadne, je překlad. Že vlastně už jenom tím, že přeložíme tuto otázku do různých jazyků, tak tam vlastně vznikne určitý posun. Tím potom vlastně další problém je, co se nazývá takzvaná konfigurální invariance. To není nadávka, ale vlastně to znamená, že v každém kontextu kulturním, sociálním má ta otázka trochu jiný smysl. Třeba z lingvistického hlediska je zajímavý postřeh, protože tato otázka vlastně měří tu míru obecné důvěry, která třeba zejména ve Skandinávii vychází dlouhodobě velmi vysoká a v zemích západní a zejména jižní Evropy spíše níže, tak třeba lingvisté poukazují na to, že to slovo důvěra, takže vlastně to vychází v tom anglosaské tradici, to vychází ze slova trust, která původně dokonce vychází z nějakých severských jazyků. A ta konotace je taková, že je to vlastně nějaká racionální úmluva. Je to smlouva, je to nějaké férové jednání. Zatímco v té oblasti románských jazyků to vychází ze slova, nebo vlastně je to slovo confiance, které vychází ze slova foi, což je naopak víra. Takže vlastně naopak něco dříve spíš transcendentálního, neurčitého, nebo v dnešní době ještě stále něco emocionálního, iracionálního. Jo, takže tady třeba z toho lingvistického hlediska vidíme, že každá ta kultura to může vnímat úplně jinak. Dalším problémem u mezinárodních výzkumů je takzvaná metrická invariance, která se týká odpovědí na tuto otázku. Takže zase jde o to, že vlastně tato otázka má nějakou škálu odpovědí. Nejčastěji, kdy byla vlastně používána v americkém výzkumu General Social Survey, tak tam byla pouze dichotomie, takže yes a no. Někdy bývá přidávána varianta depends. Přičemž potom vlastně v některých výzkumech je už používáno jakoby 4bodová škála, jako spíše rozhodně ano, rozhodně ne, rozhodně ano, spíše ne, rozhodně ne. A třeba dneska dokonce takzvaném European Social Survey, který se provádí od roku 2001, je používána vlastně 11bodová škála od 0 do 10. Tady třeba jenom malý příklad. Za všechny, když jsme vlastně srovnávali výsledky z těch jednotlivých výzkumů na odpovědi na stejnou otázku s různými odpověďmi, tak třeba Česká republika, když Češi mají možnost odpovědět na škále ano, ne, tak z toho zjistíte, že 30% lidí důvěřuje druhým. Ale v případě, že už mají 4 možnosti, to znamená Češi, pak se ukazuje, že Češi nemají rádi rozhodně ano, vybírají si mnohem raději spíše ano, tak najednou důvěra u nás stoupne na 45%. No, jenom z té možnosti, že vlastně to jde rozsekat, tak to je třeba vidět právě u té metrické invariance, že každý národ tu škálu vnímá trochu jinak a trochu jinak s ní zachází. Asi přeskočím historii té otázky, ale jenom jsme... Zbývá vám tak 5 minut. Takže teď se rovnou, tak otázka se teda používá vlastně už od 50. let, občas se proměňuje, někdy má jenom tuhle jednu složku, někdy má ještě další 2 složky. A teď teda k problematice těch jednotlivých slov v té otázce. Jak už jsem nastínila, je tam vlastně problém s tou důvěrou, co to tedy znamená ta důvěra, ale pak je tam i vlastně problém s tím, co to znamená most people. Jak velký okruh lidí znamená most people? Je most people můj soused, nebo jsou to všichni občané České republiky, nebo jsou to všichni občané Evropské unie, nebo jsou to všichni lidé na světě?
Tady se výzkumníci inspirovali třeba Fukuyamovým rozdělením na takovou in-group skupinu, jakoby užší uzavřenou skupinu, kterou operacionalizovali jako rodinu, sousedé a známí, a out-group skupinu, kterou operacionalizovali jako lidé, kteří mají jiné náboženské, třeba i vyznání nebo etnické. A vlastně pak zkoušeli, čemu je to bližší. A zjistili vlastně na základě toho World Value Survey, že z 51 zemí asi 40 spíše chápe to most people jako širší skupinu, ale existují tady výjimky. No, například čínská kultura nebo země, kde prostě ta široká rodina je velmi jakoby důležitá, tak přece jenom tam to most people vlastně je bližší té in-group důvěře. A tady vlastně zase vznikají rozdíly chápání v té důvěře, kde my pak porovnáváme jednu otázku, ale vlastně to pro ty lidi má jiný význam. Takže vlastně to otvírá problém důvěry, která je nejenom mírou důvěry, ale zároveň ten rádius důvěry. Takže oni potom navrhují vlastně nějak násobit ten změřený rádius, nebo teda tu míru důvěry násobit ještě tím rádiusem, takže se potom vlastně přeskládá pořadí těch zemí v té době. Tak a potom ještě další problém s tou otázkou, když si povšimnete, tak je to takzvaná typická dvouhlavňová otázka, jak mě učil docent Buriánek. Takže na jedné straně, jak si na jedné straně máme důvěru a na druhé straně máme jakousi opatrnost. Jo? To není důvěra, nedůvěra, ale buď jste důvěřiví, nebo jste radši opatrní. A tady se zase ukazuje, že v některých společnostech nebo i pro určité osoby to tak může být, že opravdu důvěra a opatrnost vytvoří jednu škálu, ale ne vždycky to tak je. Třeba psychologické výzkumy ukazují, že ženy ne, že by byly méně důvěřivé, ale jsou jakoby obecně více opatrné, tak jednoduše nepřijímají rizika. To stejné třeba platí pro genderové rozdíly, třeba pro starší lidi, věkové rozdíly, že starší lidé jsou spíš opatrní, ale neznamená to, že by byli méně důvěřiví. A tady třeba někteří ty kritici používání této otázky, nebo spíš jak je potom nakládáno se zjištěními na tuto otázku, třeba poukazují, když na celé společnosti, kdy třeba Robert Putnam vlastně ve své slavné knize Bowling Alone tvrdí, že v Americe výrazně klesla důvěra, že ta společnost se stává nedůvěřivá, a oni třeba poukazují na to, že to může být spíše jenom tím, že ta společnost se stává opatrnější. Takže to je vlastně takový další problém. Takže zase závěr tady z toho by byl, že vlastně míra bezpečnosti prostředí ovlivňuje způsob odpovědi na tu důvěru. Což zase může být aplikováno buď na celou společnost, jednotlivce, nebo potom i na nějaký sociální kontext. Když žiju v určitém obvodu, kde prostě ta bezpečnost je jakoby malá, tak vlastně se to odráží i v té důvěře, přestože ten můj postoj důvěry jinak by byl vyšší. Takže to by bylo asi tak krátce, abych vás uvedla do této problematiky, jak se důvěra měří. Možná je to trošku skeptický pohled na to, že vlastně ta otázka je dneska používána ve všech velkých mezinárodních výzkumech, ale zase si myslím, že je dobře se dokázat zamyslet nad tím, že i něco, co běžně měříme, a vzhledem k tomu, že tato otázka je používána velmi často buď jako kauzální příčina určitých jevů a je spojována, jak už jsem na začátku zmiňovala, jak s ekonomickou situací, s politickou situací, s demokratičností země, tak je vlastně důležité si uvědomit, jaké jsou limity této otázky. A proto myslím, že právě tady ten indikátor té míry důvěry by nás tedy neměl vést k nějakému jednoduchému vytvoření pořadí zemí, ale může to být vlastně indikátor, který nás inspiruje k hledání těch příčin rozdílností mezi určitými zeměmi, případně třeba mezi určitými obdobími jedné společnosti. Jak tady třeba před mým příspěvkem byla vznesena ta otázka na tu blbou náladu, jestli je to jenom emoční koncept,
tak třeba taky je hezky vidět, že opravdu, když se podíváte na výsledky měření důvěry kolem toho roku 98, 99, 2000, tak opravdu je ta nejnižší důvěra v druhé lidi, nejnižší důvěra za celé to desetileté období, nebo potom do roku 2008 vlastně skoro za těch 20 let, tak nejnižší důvěra třeba ty instituce byla v roce 99. Takže jaksi jako empiricky změřená blbá nálada, což si myslím, že je hezky ukázáno, že to něco měří, ale nemusí to zrovna být třeba ta důvěra, jak si ji představujeme, jako co to pro nás znamená v každodenním životě. Děkuji. Já bych řekl, že tento podnětný příspěvek vybudil spoustu otázek, už vidím hlasivku, tak tady pane kolego. Jan Vávra, Jihočeská univerzita. Já bych se chtěl zeptat, mně se to hrozně líbilo, a chtěl bych se zeptat, jestli když to má jakoby vlastně takovou spoustu relativních, dejme tomu nevýhod nebo věcí, na které je třeba být opatrný, jestli se v těch tradičních dlouhodobých celosvětových průzkumech nebo evropských, jestli se ta otázka používá už desetiletí pořád stejně, nebo jestli se třeba vyvíjela nějak. Tam je, jak jsem říkala, tam je malý vývoj, vlastně tato otázka pochází z psychologické Rosenbergovy škály, která neměřila důvěru, ale víru, jakoby v druhé lidi, což už bychom řekli, že to je možná i jako dobový posun ve výrazu, ale byla to spíše pětisložková psychologická škála. Z toho pak byla vzata vlastně tato otázka, která potom byla právě používána v tom americkém výzkumu, ten byl dělaný od roku 72, General Social Survey. Tam k tomu byla přidána ještě druhá položka, která se týká vlastně toho, jestli myslíte si, že většina lidí by vás zneužila, nebo že by se snažili být férový v jednání. No? Takže ta férovosti, tam pak taky vlastně existují různé srovnání toho, jestli tyto dvě položky tvoří jednu škálu. No, tam se třeba někdo ukazuje, že to, že je někdo důvěřivý, může se někdy shodovat s tím, že je i fér, nebo že si myslí, že druzí se budou chovat férově, ale že to také zase nemusí být jedno kontinuum. A potom vlastně tam byla přidávána ještě třetí položka a ta se týká jako pomoci od druhých. Jestli si myslíte, že většina lidí by vám pomohla, nebo jestli by se většina lidí vám snažila pomoci, nebo jestli se každý spíše stará sám o sebe. Jo, a vlastně ta trojsložková, tyhle tři složky jsou třeba dneska používány v tom European Social Survey. Jo, my když jsme to třeba používali, a to se považuje za to, že to vystihuje co nejvíc jako těch možných odstínů té důvěry, takže my třeba, když počítáme ty European Social Survey, já zároveň počítám s touto otázkou a vytvářím z toho ta nefér pořadí, takže je to kritika do vlastních řád, tak tam se vlastně potom z toho vytváří jakoby sumační indikátor. Pan docent Chodba? Ja som sa chcel spýtať, či v rámci týchto výskumov dôvery, ktoré teda prebiehajú už dlhú dobu medzinárodné, sa niekto díval na to, či existuje vzťah medzi dôverou a stabilitou rodiny. Inými slovami, či platí skôr to, že keď teda nedôverujem iným ľuďom vo zvýšenej miere, tak nedôverujem ani tým blízkym, alebo naopak nedôverujem iným, nedôverujem inštitúciám, tak sa skôr sťahujem do tej privátnej sféry a tá dôvera v tú rodinu je vyššia. To znamená, že ak by platil tento druhý prípad, tak by to znamenalo, že v takýchto spoločnostiach s vyššou mierou nedôvery bude rodina stabilnejšia. Či sa na toto niekto dívá, tento vzťah? Já bych to asi rozdělila na víc problémů. Tam první věc vlastně je, že psychologicky se jakákoliv důvěra v rámci socializace utváří v rodině. Takže vlastně určité jakoby důležitost třeba fungující té rodiny nebo nějakých vztahů v té rodině pro budoucí důvěru, tak psychologové to považují za důležité. Jo, ale potom vlastně dochází k určitému překročení, že teda mám nějakou základní důvěru, která se potom může rozšířit. Jo. A to zase právě třeba, jak jsem mluvila o tom rádiusu, tam se potom týká spíš společností, než teda jakoby individuální míry důvěry. Tak vlastně oni ukazují, že tady určitá
míra důvěry. A právě ten rádius, jo, jako jak široký. A oni vlastně ukazují, že ta tendence ve většině společností jde takto. Jo, že tam, kde je vyšší míra důvěry, jako třeba v tom Švédsku, tak tam ti lidé, jakoby i ten rádius té důvěry je široký. Ale že to neplatí pro všechny společnosti a vlastně ukazují, že v některých společnostech jakoby to jde i rovno, že ten rádius se nemění třeba, ale prostě to stoupá s tou důvěrou. Tak možná to uniklo jenom mě, já jsem asi hloupá, ale ten rádius té důvěry teda znamená co asi. Jak široký okruh lidí do toho zahrnou. A já bych možná, vy jste řekl rodina, my si dneska si představíme tu nukleární rodinu, tak tam třeba ten rozdíl takový není, protože tam vlastně tam se vytváří jakoby ta bazální, základní důvěra, ale potom už se to týká jakoby těch širších příbuzenských vztahů. Kde třeba se ukazuje, třeba v té Číně, kde dneska že i obchod, všechno funguje jakoby na tom příbuzenském vztahu, tak tam, že to potom může jít proti sobě. Široká důvěra v úzkou komunitu jde proti tomu rozšířit tu důvěru na širší komunitu. Nějaká další otázka? Pan profesor Mavelka, potom pan doktor Kalvas. Já bych měl jenom otázku k tomu začátku. Když jste mluvila o té důvěře jako důležité komponentě transakčních nákladů. Já si myslím, že to je velice důležitý, protože to vlastně do značné míry situuje, jako proč se to dneska dostává tak výrazně do popředí. Ale zdá se mně, že přece jenom, jestli by se ta otázka měla tematizovat taky s ohledem přece jenom silnějším na tu starší Luhmannovu koncepci redukce komplexity. Pak vlastně to není něco, co je zachytitelné přece jenom mírami snižování nákladů, ale vlastně co má kulturní charakter. Fakt, že v té moderní době nebo v situaci modernizace sociální změny probíhají rychleji, než jaká je možnost společnosti je institucionalizovat, to znamená vytvářet pravidla pro jejich každodenní zvládání, potom vytváří zvláštní, teda bych řekl, rádius té důvěry, který není vázaný na mezilidský vztahy, není vyslovitelný, jaksi statisticky tady v této rovině, ale má, bych řekl, kulturně civilizační charakter. Jo? Je to vlastně něco podobného jako víra, že ty věci budou fungovat, nebo jako důvěra v to, že ty sociální změny, které opravdu jako probíhají velice dynamicky, že vlastně nevíme, co znamená co, nějakým způsobem jsou zvládnutelné. No, a to by mě zajímalo, do jaké míry je ošetřený tady ten prvok toho důvěry jako sociální vztah, jako mezilidský vztah a důvěry jako, řekněme, civilizační hodnota. Tak já jsem o tom tady vlastně mluvila trochu minulý rok, kdy vlastně ten Luhmann dokonce má koncepci právě vývoje té důvěry, jako když máme tu klasickou sociologickou periodizaci společnosti tradiční, moderní, postmoderní společnost, tak on vlastně ukazuje, že původně jakoby, úplně v té tradiční společnosti dokonce se ani nedá mluvit o důvěře, ale on to nazývá takzvaná familiarita, že vlastně to prostředí je nám známé, takže ani jako ho nezpochybňujeme. Potom vlastně ukazuje, že v té moderní společnosti už se musí vytvářet ta důvěra k těm druhým lidem, kteří třeba nejsou právě součástí toho mého příbuzenstva. A zároveň, přesně jak jste řekl, tam vzniká vlastně důvěra v systémy, která už není jakoby aktivní důvěrou, protože proti sobě nemám nějakého jednajícího aktéra, není to jakoby mezilidská interpersonal trust, ale je to, vlastně to nazývá takzvaná confidence. Jako konfidence, vlastně češtině napadá akorát jako důvěřivost, což už je trochu pejorativní, ale myslím, že trochu to vystihuje, jak jste řekl, v tom smyslu, kdy už se v té společnosti nevyznáme a potřebuje, vlastně nezbývá nám nic jiného, než prostě důvěřovat, že když otočíme kohoutkem, jo, to je podobně ten Giddens, vlastně navazuje pak na Luhmanna, přebírá tenhle koncept důvěry v abstraktní systémy. Je to vlastně pasivní důvěra, že prostě já otočím kohoutkem, vlastně důvěra skoro na rovině té predikce, že prostě vyteče ta voda. A to on tam vlastně ukazuje, že jakoby stále více stoupá potřeba této systémové důvěry, která ale je
jakoby principiálně odlišná od toho principu důvěry mezi lidmi. Což v tom empirickém výzkumu by se dalo říct, že případně v ty instituce, vlastně když říkáme, jaká je naše důvěra v právní systém, tak se tam do určité míry odráží. Ale zase někteří argumentují tím, že stejně, když se ptáme na důvěru v soudy, ve vládu, tak si velká většina lidí představuje vlastně konkrétní představitele té instituce. A to vlastně potom Giddens tam má, tomu říká takzvané přístupové body. Že vlastně i ta důvěra v ty instituce, v ty abstraktní systémy se vytváří přes takzvané přístupové body, což jsou vlastně konkrétní lidi. Jakože vaše důvěra v bankovní systém se vytváří přes toho úředníka v té bance, který jako nějak na vás vlastně reaguje a vy získáte tu lidskou zkušenost, jak to funguje. Tady k tomu já účastník takového mezinárodního výzkumu Polsko, Litva, Rusko, Ukrajina týkající se důvěry. A tam prostě nám vyšlo, pokud je o tu obecnou rovinu té důvěry, jak ty se ptáš, že prostě ty lidé, máme tam na to nějaké teda dotazy jiné, že tu otázku důvěry v obecném smyslu chápou skutečně jako hodnotu společenskou hodnotu, jako významnou společenskou hodnotu v obecné rovině. Tak jenom tak na to ten význam má. Tam jsem si dala Já jsem jen chtěl připomenout Markéto, já bych se bál říct, jako dát do souvislosti pokles tady toho indikátoru důvěry a blbou náladu, protože se o ní mluvilo. Protože nevidím na té otázce nic, jako v čem by měla tu blbou náladu měřit. Rozhodně bych tam souhlasil, že spolu můžou souviset. Otázka je, jestli je mezi nimi nějaká přímá souvislost, jestli když má někdo blbou náladu, tak přestává věřit, anebo protože věřit nemůže, tak má blbou náladu, ale to by jsme museli mít nejdřív teda nějaký indikátor blbé nálady, aby jsme to mohli zkoumat. Ale mě pak inspiroval ten referát ještě k něčemu, co mi přijde jako zajímavá výzkumná otázka, ale nemáme ani čas ji zkoumat. A totiž tím, jak v poslední době bylo úspěšně uzavřeno několik soudních kauz třeba z politiky nebo s nějakými jako vysokými úředníky a tak dále. A teď při vědomí, jak nám tady pan profesor Havelka připomněl Thomasův teorem, že samozřejmě není důležitý, že ty kauzy byly jako takový uzavřený, ale že o tom lidi ví. A tak možná by stálo se za to kouknout, jestli s medializací těch úspěšných soudů třeba nesouvisí to, že teď lidi těm soudům víc věří. Možná, protože nepředpokládám, že by tolik lidí mělo se soudem osobní zkušenost, nebo tak velký, která by s tím jako mohla zahýbat. Tak to je jenom jako taková inspirace, co by se ohledně té důvěry v soudy jako dalo zkoumat. Jo, tak já děkuju, já bych možná jenom stručně v té blbý náladě, já neříkám, že to s tím, já si myslím, že právě tahle otázka mnohem víc jakoby měří určitou náladu v té společnosti, než právě tu důvěru. Jo? Určitou jakoby, nebo ne náladu, ale atmosféru v té společnosti. Právě jako atmosféru důvěry a potom taková atmosféra důvěry právě může ovlivňovat nebo souviset i s těmi makroindikátory. Jakože určitá atmosféra důvěry vám pak vyjde, že v té zemi je třeba nižší korupce. Jo? Zatímco kdyby to byla opravdu ta otázka na tu mezilidskou důvěru, tak by to asi tolik nefungovalo. A ještě k tomu, jak jsi říkal, mě třeba přijde, že Češi tam není, bych to nikdy nenazvala tak, jak je tady jakoby na druhém konci ta opatrnost, tak by se takhle dalo říct, že Češi se často pohybují, to není jako úplně nedůvěra, jakoby aktivní, že já o tom hodně vím a nedůvěřuji. Ale spíše proti té důvěře stojí jakási skepse. Jo? A v tom si myslím, že třeba ta skepse je taková typická blbá nálada. Tak konec. Je tady